Milí přátelé, vítejte u čtvrtečního pořadu ze života. Já jsem moc rád, že znovu jako rožnovská část můžeme mít tenhle ten čtvrtek. Těšil jsem se na tohle setkání, tenhle ten příběh. Chci vás všechny moc přivítat, vychutnejte si to. A když Pán Bůh se může dotknout vašeho srdce a třeba vás i pozbudit v tom nebát se jít kupředu. Já vítám Roberta Oslance z Frenštátu tady. Roberte, ahoj. Taky vás všechny vítám. Robert je můj dlouholetý přítel a taky spolupracovník na práci tady v Rožnově pod Radhoštěm, kde jsme z boží milosti mohli založit sbor, ale prozradím, že se známe trošičku díl. On dlouhou dobu pracoval s dětmi a myslím si, že dělal úžasnou práci. A jednou mě oslovil, jestli bych mohl jet s nima na tábor, tak jsem si říkal, to bude fajn zkušenost, jenomže jsem netušil, že mi svěří tu největší bandu těch největších grázlíků, co tam měl, ale všechno jsme to zvládli, byla to úžasná zkušenost, takže jsem moc rád, že Robert dneska se mnou může povídat. To téma, na které si dneska budeme povídat, je žít boží sny. A já věřím tomu, že žít boží sny je to největší dobrodružství a taky na druhou stranu to největší bezpečí, to nejbezpečnější místo, které můžeme být. A já jsem zvědavý, o čem všem Robert dneska bude povídat, takže ještě jednou vítejte, vítám teda i tebe, Roberte. A první taková věc, mohl bys něco malinko o sobě říct, o tom, jak žiješ, co děláš a tak, ať lidé tě trošku poznají a potom se vrhneme na ty boží sny. Dobře. Takže pro ty, kdo mě neznají, tak jsem Robert Oslanec, mám jednu skvělou ženu, dvě úžasné děti v pubertě, takže si to užíváme. A bydlím ve Frenštátě pod Radhoštěm, kde pracuji ve firmě Husqvarna u našeho skvělého brachy Vaška. A ve Frenštátě zároveň pracuji na zakládání sboru, kde máme touhu, vlastně takový sen o tom, aby lidé z Frenštátu mohli poznat Pána Boha a mohli zakusit jeho lásky plnou péči. Vím, že tenhle ten sen, nebo tenhle ten úkol, kterým si mluvil teďka naposled, vlastně v nás všech zrál spoustu let. A vím, že už v té době, kdy jsme spolu mluvili o tom, jestli by se připojil k té práci tady v Rožnově, tak už tehdy jsme mluvili o tom, že ten cíl, který máme, je jít do Frenštátu a zakládat tam sbor. A to je nějakých 11-12 let zpátky? No, možná, že už 13. Mě to strašně připomíná příběh Josefa, protože ten taky 13 let čekal, než Pán Bůh vlastně naplnil jeho sen. Když Pán Bůh dal nějaký sen a vypadalo to takové, jako že možná to je něco, co Pán Bůh dělá nebo chce dělat skrze tvůj život a potom třeba znejistíš, ale jsem strašně moc vděčný, že jsem mohl být součástí, nebo jsem součástí Rožnovského sboru, kde jsem to mohl pozorovat, být účastný toho, sledovat, co se děje, jak se to děje, jakým způsobem reagovat, jakým způsobem dělat tu práci, na co si dát pozor a co ne. A když potom přišel čas po 13 letech zpátky do Frenštátu, kdy jste to vnímali i vy, i region, a kdy jakoby se zavel, teď je čas je něco dělat, tak pro mě to byl signál, že prostě, kdy moje srdce poskočilo a kdy já až moc pro některé jsem se zaměřil na ten Frenštát a nedokážu už spustit z něj oči. Já myslím, že každá práce potřebuje to, aby člověk měl ten fokus, to zaměření, to zacílení a nenechal se rozptylovat věcma, které nemusí dělat. To je určitě důležité a jsem rád, že ve Frenštátě můžeme pracovat a já vždycky, když se dívám na každé ty místa, kde pracujeme jako region, chceme založit sbor, každé je jiné a je to obrovská výzva. A vím, že spoustu lidí třeba i vnitřně prožívá nějaké povolání právě k něčemu takovému, ale třeba se obávají, bojí, takže si vážím každého, kdo má tu odvahu říct, hele, já půjdu a budu to dělat, postavím se do té první linie, protože to, co si já myslím o zakládání sboru, je totiž to, že je to jedna z činností, kterou církev dělá a je velmi dobře hodnotitelná. Že někdy, když děláme spoustu evangelizací, třeba když se dělali ty pouličky a tak člověk se u toho nějak cítil a řekl si, tak někdo reagoval, měl jsem s někým rozhovor, ale zakládat sbor a jestli ten sbor bude nebo nebude, to je napřímo hodnotitelné, takže to chce opravdu odvahu a jít z kůží na trh, takže jsem rád, že tam jste a že se snažíte, že za to bojujete, takže jsem moc rád. A my jsme se možná tak trošku dostali už těm snům. Pojďme se teďka bavit, jaké to je pro tebe žít ten sen, který Pán Bůh měl a on ho měl
pokud ho mě má, je to boží sen, což věřím, že je, tak ho měl už před stvořením světa, takže to je dlouhý sen a konečně se našel někdo, jako jsme my, ty a ostatní, kteří jsme řekli, tak my půjdeme, ten sen naplní. Jaké to je pro tebe stát v tom, žít boží sen, měnit se, protože to člověka mění, a všechny ty zápasy a všechny věci, které kolem toho jsou, jaké to pro tebe je? Tak to je široká otázka. Na prvním místě chci říct, že když Pán Bůh dá člověku nějaký sen, tak pro mě osobně to vnímám jako velikou radost, poctu a důvěru. Je to velké dobrodružství, je to radost samozřejmě, protože já to mám vždycky spojené s tím, že člověk, který se snaží žít ten boží sen, jinými slovy naplňovat boží vůli, záměr, nazvíme to, jak chceme v životě, tak zakouší radost, tak jak je to napsáno v Biblii, jak ti služebníci jak přišli a teďkom řekli, jeden rozmnožil a druhý neroznožil, tak ti, co rozmnožili, i bydě to maličko, co měli, tak Pán Bůh mu řekl, vejdi do radosti svého Pána. Ja? Takže pro mě je to radost na jedné straně a věřím, že to je radost, kterou nezakusí nikdo, kdo se neodváží vstoupit do božích snů, kdo neudělá ten krok. Proto mám to motto, modli se a jdi do toho. A, takže na prvním místě radost, ale na druhou stranu, když budu upřímný, tak je to těžká práce. Je to zápas o to vydržet, vytrvat, nevzdát ten sen, je to zápas o to vůbec, když za toho někdo stojí, tak je to lehčí, jako jo? Ale jináš člověk zápasy po prvních nezdarech, po prvních těžkostech, je to vůbec boží vůle? Je to od Boha, nebo to bylo jenom něco, co jsem si já vysnil? A tak věřím, že v tomhle jsem třeba, když teď vzpomenu region, to propojení, prostor a proměna, že to hraje obrovskou roli, že máme zázemí, že máme někoho, kdo za tím stojí, kdo řekne, tak nevzdávej to třeba, jdi dál, nebo jo, já to vidím, že to je od Pána Boha a je to dobrá věc. A, takže to je pro mě radost, nadšení, i po těch letech, už stárnu. A na druhou stranu je to zápas, kdy každodenně se rozhoduji plnit Boží vůli. A je to úžasné, protože mám nespočet příběhů, kdy, když ráno se rozhodnu, Pane Bože, já skutečně chci naplnit tvůj záměr, když se rozhodnu a řeknu, tady jsem a použij si mě, dej mi někoho do cesty, s kým můžu mluvit, tak mi dává ty příběhy. A to je úplně úžasné. Mohl bych povídat dál, jakože mým vzorem je Nehemia, když jsem přemýšlel nad tím, nad čím, jak to dělat, tak jsem hledal v Biblii nějakého hrdinu nebo někoho, kdo, nějaký příklad. A Nehemiáš prostě si zamiloval Jeruzalém, Pán Bůh mu položil na srdce Jeruzalém a od té doby prostě se toho nemohl zbavit. Modlil se, měl ho na srdci a potom mu Pán Bůh řekl jednotlivé kroky, jdi do toho, šel, měl obrovský strach, neviděl, co bude dál. Pán Bůh mu otvíral jedny dveře za druhými. Na druhou stranu přišly i těžkosti. Přišli lidé, kteří v první fázi, co se mi stalo, že křesťané prostě byli odpůrci. Lidé, které jsem znal, tak říkali, toto není prostě, na co si hrajete, to není od Boha. A jo, prostě nějaká, já ani nevím, co to bylo, ale s tím jsem se setkal. A znovu mi to připomněl ten příběh, kdy ti Sanbalatové, Tobiášové a ti Arabové v tom příběhu Nehemiáše přišli, zastrašovali, potom dokonce přišly různé útoky, tlaky, nemoci na rodinu a člověk musel zápasit. Pak přišly jiné, ty nějaké pokušení, jako jo, útok, aby člověk se zdiskreditoval, jo? Třeba charakter. A byl to zápas o to, aby Pán Bůh pročišťoval můj život a abych to ustal. Takže je to radost i zápas. A já bych mohl mluvit dál, ale radši nechám prostor pro nějaké otázky. Já myslím, že se k tomu všemu dostaneme, Roberte, a že dneska řekneme to, co říct je potřeba. Mě zaujalo, že na jednu stranu si mluvil teda o radosti a vidět, když člověk prožívá z něčeho radost a mluví o tom, tak ty záblesky v očích, ty jdou poznat, ale vím, že někdy jsme i v té službě pro Pána Boha, když Pán k nám mluví, někdy nás pozve, do ničeho nás pozve, tak člověk někdy udělá tu první začátečnickou chybu, že má takové romantické představy, jak by to mohlo být a vysní si to, udělá si i dobrý plán a pak jakoby čelí těm situacím, kdy to podle plánu nejde, kdy třeba lidé nezareagovali tak, jak si člověk třeba naplánoval nebo představoval a mluvil si o nějakých jakoby těžkostech. Mě by zajímalo v tom tématu těžkostí,
Pokud jsou některé, o kterých bys byl ochoten mluvit, klidně můžeš. Jak ty se vyrovnáváš, když přicházejí právě ty tlaky, kdy jsou tlaky nejenom jako třeba z duchovní, ale projevují se v nějakých vztazích, třeba doma, protože to známe všichni, že zápasíme pak doma a spoustu třeba i služebníků se stalo, že děti žárlili na církev, protože pastor tam byl častěji, než byl doma a na telefoně byl vždycky ochoten stát a jít a že je to takový zápas. Jak ty se s těmi těžkostmi jakoby vyrovnáváš a co tě třeba učí ty těžkosti, nebo co ses naučil v těch reálných těžkostech, kterým jsi prošel právě ve Frenštátě a v té práci, kterou děláš ve Frenštátě? Tak naprosto jednoduše jsem se naučil, když to řeknu stručně a pak možná nějaké příklady, důvěře Bohu, protože mi to vždycky obrátilo k Bohu. Někdy člověk až slzy měl v očích, když se snažil a nevyšlo to a obětoval svůj čas, energii a do lidí, kteří nějakým způsobem třeba potom nějak nekvitovali. Člověk si představoval, že třeba projeví vděčnost někdo nebo nějakým způsobem zareaguje. A já jsem se naučil dělat to nezištně, jakože bez ohledu na to, jak lidé reagují, tak prostě jsem věděl, že to nedělám pro lidi, ale pro Pána Boha. Samozřejmě ty lidi jsem měl strašně rád a mám rád. A rozhodl jsem se, že bez ohledu na zklamání, bez ohledu na to, co jestli lidé zareagují nebo nezareagují, tak budu dělat to, co čemu mě Pán povolal, protože vím, že on se k tomu přizná. A potom možná řeknu pár příkladů nebo příběhů, kdy se to začíná dít. Kdy najednou jako po těch letech, kdy jsem měl těžkosti, kdy lidé tě obvinili z věci, které ani nebyly pravda, z motivů, které nebyly pravda, a nebo si nevím, jak to i ten zlý dokáže prostě narafičit některé věci, tak najednou prostě tady jsou příběhy lidí, kteří jsou jakoby ovocem té služby, ovocem toho, že si to nevzdal. Mm-hmm. A ti lidi mi za to stojí a věřím, že stejně jako já si uvědomuji, že jsem člověk slabý, dělám těžkost, někdy někomu ublížím, někdy udělám prova, tak prostě pokání. No. Sebezpytuju se, říkám si, možná, že fakt jsem třeba tomu člověku ublížil, možná, že i on má právo být naštvaný, já jsem si to ani neuvědomil. Takže zpytuju se, modlím se, žehnám, protože vím, že Pán Bůh vede k tomu, abychom žehnali nepřátel na to, že lidem, kteří třeba něco nepochopili, nebo se dozvím, že já jsem dělal chybu. A druhá věc je, že jsem si uvědomil, že ty těžkosti budou si můj charakter a že díky tomu Pán Bůh jakoby mě učí, když to zvládnu teďkom, tak pak můžu až přidat. Když nezvládnu teďkom, třeba když někdo ti ublíží a reagoval bys třeba uraženě, ukřivděně a neustál si to, tak věřím, že ti nemůže přidat lidi, protože bys vlastně jim ublížoval tím svým postojem, že to nezvládáš. A co se týče doma, moje děti v pubertě, díky Bohu, já jsem za ně strašně vděčný. Já je úplně miluju a navzdory té pubertě a jsem nesmírně vděčný, k tomu se potom asi dostanem, že oni začali chodit na mládež ve Frenštátě. A chodí rádi a jsou šťastní a dokonce při posledním setkání reagovali, že přemýšleli o Pánu Bohu. Navzdory tomu, že jsme takový hrozní rodiče pro tak úžasné děti, jak oni to prožívají, tak tam chodí rádi a s vděčností a z toho mám obrovskou radost. Co se týče manželství, tak tam jsem si uvědomil, že tam jsem asi udělal největší chyby, protože já jsem člověk, který když jsem uvěřil ve svých, já nevím, kolik jsem měl let, 15, 16, tak já jsem od té doby jel. Jak rozjetý vlak, a já prostě jsem byl nezastavený, prostě pro mě to byla samozřejmě složit Bohu. Já jsem Boha miloval, miluji a můj život je vydaný jemu ve službě. Ale zase jsem si neuvědomil, že lidé kolem mě potřebují i jiné věci. Mm-hmm. Jo, jako moje žena potřebuje čas, potřebuje zázemí, potřebuje, tak jak jsi to říkal, to hezké slovo, potřebuje vědět, že jsem tu i pro ní. Mm-hmm. A to bylo pro mě těžké se učit. A je, učím se to podat. Ale uvědomuji si, že skutečně, že je to strašně důležité a taky si cením to, že i Regon mi dal v tom prostor. Jo. Že mi ten den jakoby dali pro to, abych mohl se připravit a abych mohl mít odpoledne se svou ženou, protože to už bych nedal. Jasně. No, je to zajímavé, sloužit Pánu Bohu a nechat se jim
jim obrušovat. Já vím, že to je někdy velice nepříjemné a kolikrát já sám jsem Pánu Bohu říkal, že tak tohle to ne, takhle ne, ale pak jsem musel taky kapitulovat. A když mluvíš, tak úplně přesně vím, co zažíváš, protože já jsem teď takový bulldozer a někdy je těžké jakoby nenechat ty lidi za sebou, ale vzít je sebou a možná zpomalit a jít trošičku jinak. Je něco v tomhle tom, nebo v tom období, co sloužíš ve Frenštátě, je něco opravdu takového významného, co by si chtěl jakoby zmínit, ať co poženalo někoho jiného, nebo posunulo ten boží sen víc k realitě, nebo ty ses něco naučil. Je něco takového, jako, co by stálo za to říct? To je nějaká zajímavá otázka. To je asi hodně. Jako já si myslím, že celá ta doba, co jsme se rozhodli, jdeme do toho, jako vážně, na ostro, tak je zázrakem. Mm-hmm. Protože ať už jsme, šli jsme tam, dělali jsme nějaké plány, dělali jsme finanční nějaké rozpočty, rozvahy a najednou Pán Bůh ukázal, pojďme do té místnosti třeba, jo? Mm-hmm. Která byla pro mě úplně zázrak a doteď si nebudu, ona už by byla pryč jako v té chvíli. Jo? Pro mě to je zázrak, že jako nějakým způsobem reagujeme na to, co Pán Bůh jakoby vyzdvihne a první krok, která byl, nebyla ještě ta místnost, první krok byl, že jsem vnímal, že jedině skrze modlitbu a společné nějakou touhu lidí, kteří milují Boha a milují Frenštát, jako to povstane. Mm-hmm. Takže se scházíme na modlitevních skupinkách, na modlitevní skupině vlastně, kdy se scházíme z dvou, někdy ze tří církví a žehnáme město, protože věříme, že jedině tak, že Pán Bůh žehnání spravedlivých pozvedá město. No a potom jsou jednotlivé kroky. Pán Bůh dal místnost, Pán Bůh ukázal, že já jsem měl nějakou představu, že budeme sloužit skupinkou, bohoslužbami a najednou jsem zjistil, že lidé, dospělí, takoví ti staří skalní křesťané, kteří tak nějak jako jsou v luftě, nemají zájem. Mm-hmm. A já jsem byl z toho na větvi, úplně na větvi, protože já jsem se říkal, to není možné. A i v ten době covidové, že najednou jako říkám, tak uděláme bohoslužbu, pozveme přátelé a najednou jsem zjišťoval, oni nejdou. Mm-hmm. Nikde jinde nic není. A já jsem si říkal, já bych utíkal, já to mám nastavené jak David, že s radostným já jsem tam utíkal do Božího domu a já jsem byl úplně v šoku, udělal jsem to jednou, dvakrát, říkám, to není možné. A už to byl zase zápas takovým ukřivděností a to tak mm-hmm. se snažím a oni nereagujou, jo. Ale pak se uvědomil a v tom mě pozbudil i Vašek, jako takový věrný spolupracovník. Říkal, máme tu být? Tak tu budeme. A neřeš, jestli tu někdo je, prostě budeme věrní v tom. A budeme to dělat. Říkám, dobře, Vašku, to je dobré. A vlastně před minulou bohoslužbu přišla takhle moje dcera a můj syn a Vašek. A moje dcera a můj syn přišli, protože si mysleli, že přijdou ostatní. Jo, říkám, ty brdio, tak to nedáme, to já to zruším. A Vašek, ne, však to řekni. A takže to bylo úžasné, protože bohoslužbu poslouchal můj syn, moje dcera a zůstali v klidu a mohli slyšet evangelium a Pán Bůh věřím, že to slovo, které je vyslané, se nevrátí s prázdnou, ale působí. Takže to byl taky takový krok. Další z věcí, která je pro mě významná, je, že Pán Bůh, ty jsi říkal na začátku, že Pán Bůh mění. Že máme nějaké představy o tom, jak bychom to chtěli dělat. A já jsem měl tu představu bohoslužby, skupinky, sejdeme se, pustíme film a tak dále a tak dále. A Pán Bůh říkal, zrovna ti mladé. Říkám, to mladé, však tady je Paul, nějaký misionář americký, jo, a on se věnuje mladým a já mám s mladé. Já jsem se, že je budu posílat tam, jo, že mi to je jedno, prostě pro mě je důležité, aby lidé prostě přicházeli k Bohu, jestli bude spolupracovat tak nebo onak. Ale Pán Bůh mi ukázal, že ne, oni tam nepůjdou. Oni půjdou tady, protože tady mají vztahy a jdi a udělej to. A já jsem úplně překvapený, že díky Bohu a díky té možnosti vlastně přišli ti mladí a zhromaždili jsme je. A teď jsem chtěl jeden z těch příběhů, kdy přišel i klučina z rodiny mého přítele dávného, který nějakým způsobem se vzdálil Pana Boha a v rodině to je velmi náročné a je tam šťastný. Mm-hmm. A pro mě to bylo neuvěřitelné. Pak mi Pan Bůh ukázal, že on chce jednat s jednotlivci, že nemusím řešit, že tady dávy pozývat. A přišel druhý syn z té rodiny. A zrovna je to ten syn, za kterého jsme se modlili před 22 lety, kdy nemohli mít žádné děti a lékaři říkali, mm-hmm. že to nejde. A po roce se narodil on. Teď se s ním můžu scházet, on mi tam brečí a modlíme se a
hledá Boha, hledá prostě uzdravení, hledá. Takže jednoduše my reagujeme na to, co přichází. Mm-hmm. Že my jsme měli nějakou představu, udělali jsme i nějaký projekt, ale někdy si říkám, že my ani úplně nedodržíme přesně ten plán, ale jako kdybychom slyšeli, že jako že Pánu Bohu nejde o to, že musíme striktně dodržet nějaký plán, ale že mu jde o ty lidi a abychom reagovali na to, co on dělá. Mm-hmm. Jinak ta místnost je úžasná, protože ona tam slouží všem. Mm-hmm. Ona slouží huskvarně, my už jsme tam měli školení různá, měli jsme tam oslavy různé, 50 šefa a tak. Dokonce nám tam spává jeden chlap po kulečníku vždycky, my hrajeme kulečníky večera jednou týdně, on tam vždycky se ptá, jestli může přespat. A co je úžasné na tom, že on vždycky říká, ty Roberte, my se tady tak dobře spí, vy v těch zdech fakt asi něco máte. A já mu říkám, no máme, boží požehnání. Říká, fakt, jako to je dobré. Říkám, víš co, tak to spí, užívej si to. A takových různých situací fakt prožívám hodně, kdy Pán Bůh, jako když ráno řeknu, pošli mě jako do cesty, tak hlavně v tom zaměstnání, tak pošle a můžeme jednat. Máme dost takových příkladů, ale teď možná nechám prostě pro další otázky. Je zajímavé na té mládeži, když jsi mluvil o té mládeži, že člověk by čekal, že i v té covidové době využijou té situace, že budou sedět jenom někde na kompu a ve virtuálním světě, ale já jsem zjistil, že i tady v Rožnově ti mladí začali mít tu potřebu jakoby být spolu a mají každý pátek taky modlitevní, mají mládežnickou bohoslužbu a dokonce jedna z dívek, které začaly chodit, tak přijala Pána Ježíše a je to teda mému překvapení, ne to, že přijala Pána Ježíše ona, ale to, že ti mládežníci se vlastně setkávají v tom hraničním počtu 10% kapacity, že víc už se jich setkat nemůže, tak jsem z toho jako pozbuzený. A ty jsi během toho mluvil, že snad později nějaké příběhy další a tak. Já myslím, že lidé mají rádi hodně příběhy a že Boží dílo je nejlépe ilustrované právě nějakým příběhem. Tak pojďme teďka k těm příběhům. Řekni nějaké, co jste zažili na té cestě, jak jste se pohli, co jste prožili. Víš co, ono to je spojené i se službou, kterou děláme tady společně, služba otců s dětmi, protože v práci jsem pozval jednoho servisáka a to mě napadl první příběh, takhle řeknu, a jmenuje se Peťa, dál už nebudu říkat, a on je nadšený, jo, on je prostě úžasný v tom a těší o to, že může s náma jezdit a tak mě překvapilo jednou, jak se ptala, ty jsi taky věřící? A on jasně, že jo. Takže to potěšilo, i když jako vím, že jo, tak nějak jako, že se přiznal k nám, jako, jo. A tak to bylo takové milé. Nebo další příběh právě i z těch chár, kdy Pán Bůh neskutečně jedná. Nejen to, že se dotýká srdce těch děcek a těch chlapů, ale třeba jsme byli na Vysalajích loni, jsme stihli chatu těsně před covidovým uzávěrem, nebo tou uzávěrou, a my jsme jeli a bylo zeleno. Zelená tráva a druhý den 30 cm sněhu, tak jsme volali, už to byl šok pro ně, oni říkali, to není možné, to máš snad fakt všechno tam nahoře pojištěné. A volali jsme na Horsku, jestli nám to na urolbujou, jo. V každém případě. No tak pak přijeli, my jsme stanovali druhý den a bylo to urolbované a my jsme měli celou sjezdovku jenom pro sebe, ale oni to nezapomněli. Protože potom, když jsme dělali letníkem tak, a bylo horko, tak už si dělali straničky a říkali, no a víš co, měl bys tam nahoře říct přesně tu teplotu, jo? Tak jak zřejmě byl sníh, tak teď potřebujeme 28, ne 35, jo? A už si dělají svou srandu, jo? Další straničky byly takové různé, teď tam máme tu místnost, teď jsme tam měli oslavu a říkají, tak to teď budeme muset chodit asi na zpověď, že? Jo, a takové straničky, nebo to posvěcenou vodu, nebo nestříkej, nebo jsme hráli kulečník, jo? A tak si dobírají a říkají, jo, tady ani ten tvůj Bůh nepomůže. A stalo se, že hned na to jsme hráli 20, jo? Tak co jsme hráli? Říkám, víš to? Když jsem měl ty keci, tak jsem jenom musel zastávat. Jo, a tak se škadlíme, vykládáme. Jeden z úžasných příběhů je, že když já se modlím, modlíme se každé úterý i za jmenovitě za všechny lidi z té firmy. A věřím, že to má smysl modlit se jmenovitě konkrétně za lidi. A s tím tatínkem od těch majitelů té firmy vykládám, mluvíme spolu. A stalo se jednou, že jsem za ním šel, tak jsem věděl, že mu mám něco říct. A tak jsem mu říkal, protože jsem se dozvěděl, že on chodí na Curry Blakea do Ostravy, jak přijede. To je ten člověk, který se modlí za nemocné a je za ním nějaké vidět výsledky a lidé jezdí za ním a dokonce nevěřící. On jezdí několikrát,
už tam byl, jo. A já mu říkám, jezdíte na Karibajka, že? No. Akorát minule, když se za ně modlil, tak byl strašně zklamaný, že jsem nebyl nedozdravený a že jsem neurodil holé. A v tu chvíli jsem dostal prostor a říkal, no to tak vždycky nefunguje a bavili jsme se o Pánu Bohu, o tom, jak to skutečně je s uzdravením, že to nemusí být vždycky, že někdy i Pán Bůh dělá jednotlivé kroky. A on říkal, ale stejně mi to dělá dobře, já tam budu jezdit. A jde vidět, že si váží, vždycky něco dobrého donese a takovými jednoduchými doteky se s lidmi bavíme. Teď jsem byl třeba nedávno, protože jsme prožili dost těžký covid, jako co se týče manželky, i s klukem jsem musel na pohotovost, tak jsem tam byl několikrát. Teď jsem tam čekal v té covidové ambulanci, a nebo těsně před ní, a teď tam byla taká stařenka a tam staříček čekal vevnitř a furt ten vnitřní hlas, Pane Bože, nebo jo, já jsem se modlil, Pane Bože, to fakt jako, a on mi říkal, no tak jich řekni něco, tak mi pozbuď, jako jo, a říkám, ty brdě, a teď, tak jsem se ptal, tak jsem tam něco se bavil a ona tam zmínila, snad řekla chvala Bohu a já jsem se toho hned chytil, říkám, vy věříte Pánu Bohu? No, teď jsou už jiného. A říkám, víte co, celou dobu, co tady jsem, tak mi Pán Bůh jako říká, že vám mám říct i vašemu manželovi, že to dobře dopadne a že jste pro něho drazí a vzácní, že vás miluje. A ona byla tak potěšená a mi to stačilo. A jsem říkal, jo, to je ono. Drobnými doteky, jednoduše se přiblížit k lidem a říct jim o tom, že Pán Bůh je má rád. Nebo udělat něco, co jim naznačí, že je má rád. A těch příběhů bylo asi víc. Jako, to povídej. Jo, ještě ze dva. Řekni. Ještě ze dva. No, já se trošku podívám do napovědy. velké požehnání je pro mě Katka. Mm-hmm. Když jsme měli venkovní bohoslužbu, tak Katka Vahalová, já vím, že náš krmena, tak to je, my se známe od puberty. Mm-hmm. To byla sousedka, úžasná holka a vlastně ona pochází z rodiny, kde tatínek je věrný u Svědků Jehovových a takový hodný pán, celé město ho má rádo, spravuje mu oči a prostě skvělý chlap. Ale Pán Bůh si ho našel v té rodině, jo? A ona říkala, ona má takové motto a říká vždycky, když se potkáme, jedině Ježíš. A já říkám, jak se k ní dostal ten Bůh, jo? Když vlastně tam to je trošku jinak nastavené, že u těch svědků a my věříme, že Ježíš je spasitel a prostě Pán Ježíš si ji našel úplně sám, ona ho poznala a miluje ho, slouží mu a i když měla těžký život, přišla o syna, přišla o firmu, nechce jí půjčovat vnouče a zápasil tady ty věci, tak ona vždycky přijde taková rozesmátá, veselá a říká, jedině Ježíš, a říká, jak skvělý, dobře. Bůh je úžasný a mě je dobře prostě. A takový pozitivní člověk, jo, a nás to strašně motivuje a vždycky, kdykoliv se ukáže, ona tak sporadicky, ona hledá Boha, po kopcách lítá, jo, a tak různě. A teďkom třeba byla jediná, kdo nějakým způsobem se přihlásila o službu a říkala, můžu rozdat Bible na Vánoce? Tak přišla, dala se mi Bible a ona šla rozdávat. Tak to je třeba člověče, který mě těší a který taky nejde úplně jakoby napasovat do té štávní kultury, jakoby, jo, skupinka, zbor, a to, když nechodíš, tak si divný, jo. Ale ona je výjimečná právě v tom, že ona to má tak nějak, že některé věci jsou přední, ale miluje Boha, miluje lidi a slouží Bohu, přestože je po čtyřech mrtvičkách, přestože jsem se rozmluvit a tak různě. No velkým příběhem nebo takovou tou radostí, to už jsem říkal, to jsou ti dva kluci z té jedné rodiny. Ne. A potom příběhu máme v tom, co jsme dělali teď v té době covidové. Jakože ani je tak příběh, jako možná co děláme. Jo? Hledáme cestu k lidem kolem nás. Doba covidová ukázala, že někteří lidé jakoby se usadili v těch svých přesilkách před tím svým monitorem a stěžují si na lidi, kteří ohrožují ostatní a jak to, že ty jsou nezodpovědní. A samozřejmě musíme být zodpovědní, musíme hledat způsoby, jak chránit sebe i ostatní. Na druhou stranu možná, že kdyby jsme byli lidmi, kteří mají firmu a ta firma nějak prostě nemůže veřejně fungovat, tak hledáme způsoby, jak přežít. Mm-hmm. Hledáme způsoby, jak dostat to své zboží k lidem. Hledáme způsoby, jak se k ním přiblížit, jakým způsobem prostě, aby mohli žít. A tak samozřejmě fungujeme my. A jak jsme kdysi měli tu kartičku. Když srdce touží, nohy musí jít. Mm-hmm. Nehledáme, jak to nejde,
ale hledáme a modlíme se, jak to jde. A když nám Pán Bůh něco ukáže, tak do toho jdeme. Modlíme se a jdeme do toho, to je to moto. To by mohlo být moto celého toho povídání, ať na to nezapomeneme. Takže Pán Bůh nám něco ukázal a my jsme do toho šli. Bylo to dezinfekce a ta dezinfekce, ku podivu, my jsme hledali způsob, jak se zbavit dezinfekce, která bylo hodně, a zároveň pomoc v tom, aby to bylo požehnání. Tak jsme oslovili město a díky Bohu, já jsem hledal strašně dlouho způsob, jak dát tomu městu najevo, je tady apoštolská církev, je tady misijní skupina a ta skupina miluje lidi a má a Pana Boha a miluje lidi a má zájem nejen, jak někteří si myslí, vybírat prachy, získat členy, ale má zájem se dotýkat jejich života, aby ku pomoci. Takže jsem se skontaktoval s paní krizovou manažerkou a ta byla z toho úplně nadšená. A vždycky zajímavé na těch příbězích, co dělat, že to bylo načasované přesně na nějaký čas, protože bylo nějaké období, kdy o to byl zájem a pak to skončilo. Pak jsme šli do plastových roušek. To bylo úplně na hraně, protože lidé tomu potřebovali dýchat, byli zoufalí, a my jsme koupili plastové roušky. Samozřejmě potom, co jsme se modlili, a jo nebo ne, jdeme do toho. A udělali jsme krásnou kartičku, kdy jsme na ní napsali, aby děkujeme vám za vaši práci obětavou a přejeme vám, abyste s každým volným nadechnutím věděli, že je tady někdo, komu na vás záleží. Dali jsme tam logo regionu, jo. A teď ať se to už přeberou sami. Pardon. A srandovní na tom bylo, že ty roušky jsme nemuseli rozdávat sami. Že ty roušky jsme nemuseli rozdávat sami, ale že je rozdával kulturní nějaký, já nevím, co to je, ředitel u nás, co uvádí všechny ty akce u nás. A protože jsem na to neměl kapacitu, on řekl, já to udělám. Jo? Takže Pán Bůh jakoby se k tomu přiznal, oni už taky toužili, jako, ať se děje něco jiného, než pořád jako to omezování. No a pak jsme šli do toho, že jsme udělali tu plakatovací kampaň, která teď běží, drahokamy Bible, dobro, které můžeš poslat dál. Sešli jsme se z tří církví, domluvili jsme se a řekli jsme si, jo, to bude fajn, dokonce lidi, protože ty plochy jsou úplně prázdné. A my jsme říkali, teď to vynikne. Mm-hmm. Kdo půjde kolem, si může všimnout, že je tam něco z Bible. A třeba Paul, který je z církve bratrské, tak ten byl tím nadšený. Říkal, jo, boží slovo na plakatovacích plochách, to je fajn. A tak jsme se dali dohromady, modlíme se za to, žehnáme. A je tam taková perlička, že můj, vlastně dá se říct, duchovní táta, Jirka Petr, to můžu jmenovat, on tohle mu nebude vadit, tak on se tak dětsky modlí, Pane Bože, ať je nepřelepí, ať je dají dva vedle sebe, ať je nepřelepí. Já jsem si říkal, tak to je takové, však já vím, jak to funguje, ta firma nechce, aby se to zneužívalo, to oni neudělají. Jo. No a co se nestalo, oni jeden plakát zapomněli vylepit a tím, že ho zapomněli vylepit, tak teď budou viset dva vedle sebe, že ho nechají o týden díl jako by omluvu. A já mu teď tady budu říkat, teda, že Pán Bůh reaguje na dětské modlitby, jo, že to bylo úplně neuvěřitelné, že někdy se modlíme a říkáme si, že to je maličko, asi taková prkotina, to Bůh nebude dělat. A on to fakt udělal někdy věc, která nám připadá banální, aby nám udělala radost, aby protože teď to opravdu vynikne, aby se dostal těm lidem, aby si použil tu naši maličkost, tu naši důvěru, tu naši dětskou víru, aby lidé byli dotčeni, aby mohli zakusit Boží lásky tomu pečí. Roberte, čas neúprostně letí proti nám. Vidím, že těch příběhů je spousta a chci pozbudit tebe, ale taky možná ty, kteří se budou dívat na ten dnešní díl, že vždycky je na tom životě s Pánem Bohem úžasné, když dostaneš otázku, co jsi zažil, co se děje, a ty můžeš prostě desítky a desítky minut mluvit o tom, co Pán Bůh dělá, co jsi s Bohem zažil, jak Pán Bůh vede. A to je skvělé, protože někdy položíme někomu otázku a nemá odpověď. A to je hodně smutné, takže jsem vděčný za to, že ty těch příběhů máš z Frenštátu dost. A taky jsem rád, že to nejsi ty, ale jsme to my a že můžeme společně v téhle službě stát. A tím, že nám čas letí, tak máme prostor na poslední otázku. Co by si, možná tě tou otázkou zaskočím, už to nemáme připravené, ale co by si ty
když se bavíme o božích snech, žít boží sny, co by si poradil lidem, kteří prožívají boží povolání a třeba mají překážky na cestě, nebo se různě obávají, nebo co by si vlastně takhle, jako kdyby se s někým takovým setkal, on by to s tebou sdílel, a co bys mu poradil, jak bys ho pozbudil? Co by si řekl i těm posluchačům, kteří se dneska na nás dívají? No, modli se a jdi do toho. Já jsem to teď zakusil právě s tím jedním klučinou, co se s ním scházím, a on má takový sen, netradiční, jako jo, a nebo to úplně prozrazovat, ať se necítí třeba blbý, kdyby se na to díval. Ale moc dobrý. Mm-hmm. Jako dost, v podstatě dostat se do, slouží ve skupině, kde nikdo neslouží, a přitom to vypadá, jako kdyby, jako, že rád cvičí a v té oblasti nějaké, jako jo, se pohyboval. Říkám, pokud je to Pána Boha, tak jdi do toho. Pokud je to místo, kde tě chce mít, a tak to bude to nejlepší místo na světě, protože tam budeš šťastný, tam budeš mít radost toho, že on ti dává ty příležitosti, a neváhej, prostě, můžeš udělat chybu. Jasný. Můžeš se splést. Já jsem kdysi byl úplně strašný stresmen, a když jsem dělal křesťanskou akademii mladých, tak až tehdy jsem byl osvobozen od strachu z toho, že se lžu. Já jsem měl strašný strach, a ten můj vedoucí, ten se jmenoval, když uděláš chybu, co se stane. Já jsem tak nepřemýšlel, jsem prostě myslel, že musím vždycky to udělat přesně, správně, dokonale, ale pak jsem zjistil, že to je normální se splést, je normální udělat chybu, nebát se a jít do toho a mít třeba parťáka, s kým to můžu sdílet, to bych doporučil, protože ti může pozbudit, může tě pozvednout, a lépe je dvěma než jednomu. Když jeden padne, druhého může pozvednout, když jeden zrovna nemůže, tak ten druhý řekne, pojď, to je fajn, rozhodli jsme se, dáme to, to zvládneme. Takže neboj se, jdi do toho a najdi si parťáka, s kým to bude sdílet. Super, Roberte, já ti moc děkuji za tvůj čas i za tvoje povídání, věřím, že to bude pozbuzením. A rád bych se teda rozloučil s vámi, kteří se dneska na, to, na ten pořad díváte, Robertovými slovy. Pokud Pán Bůh tobě mluvil, pokud ti Pán Bůh svěřil nějaký svůj sen, modli se a běž do toho, najdi si parťáka, najdi si lidi kolem sebe, kteří možná budou sdílet stejný sen, ale modli se a jdi do toho a neboj se, protože Pán Bůh je ten, který stojí po tvém boku. Já vám děkuji za to, že jste si udali na nás čas. Roberte, tobě děkuji za tvoje povídání ještě jednou. Mějte se moc a moc hezky a doufejme, že brzy na viděnou.